Co si myslíte o filmu Tajemství a smysl života? Moc se mi na něm líbí, že to začíná hrozně nenápadně. Jsou tam momenty, které jsou humorné, momenty, které jsou neuvěřitelně dojímavé, že se člověku chce plakat. Momenty, kdy se vám zastaví srdce, protože je to jako dobrodružství, koukáte, co bude dál. Momenty, kdy tam padají obrovsky životní moudra. Vy během toho, když se na ten film díváte, tak zjistíte, že tenhle ten film má potenciál otevřít vám srdce. Že tenhle ten film má potenciál otevřít ve vás všechny pandořiny skřínky a může vám ukázat cestu, jak můžete žít šťastnější život. Jak se můžete ponořit do nádherný jako energie lásky. Jako já už jsem teď měla spousta takzvaně aha momentů. A vím, že když se na to podívám po druhý, tak se mi rozkryje další vrstva, kterou jsem ani teď nemohla stíhat, protože on ten film sebou nese i veliký chaos, který je v životě. Ten film je prostě jako život. A to je tak krásný. Myslím si, že to je něco velmi výjimečného. Myslím si, že v dnešní době je to film opravdu od puberťáků až po úplně jako seniory. Opravdu si myslím, že to každému může něco dát. Je tam všechno, můžete tam najít úplně všechno. Stačí jenom mít pořádně otevřené oči a srdce. A za mě se těším na pokračování. Všem ho moc doporučuju. Ten film je ohromně silný a je cítit, jak krásným záměrem byl dělán. Ono to z toho filmu vyzařuje. Tajemství a smysl života. .cz